Ahoj bando, vítejte všichni zpátky ve světě budoucnosti, neboli tady u Bioshocku na měsíci. Jako já musím na rovinu říct, že jsem vůbec nevěděl, že Prey bude právě jako Bioshock, akorát odehrávající se na tom měsíci. A ačkoliv je na to možná trošku brzo, tak jsem se asi do téhle hry totálně zamiloval. Protože Bioshocky a hry jako bylo Dishonored a tak, víceméně ty hry, kde člověk může pobíhat takhle v té první osobě, v té střílečkové formě, potom lehce otevřeném světě a může tam různě rabovat a vylepšovat. To je prostě moje, jo, takže říkám, asi jsem se zameloval. No tak jo, Morgane. Jo, mimochodem, pořád jsem se absolutně nepřenesl přes to, jak tady má ve svém pracovním kanclu, ty recyklátory, ty pracovní stoly, ty fabrikátory. To je jako kdybych já měl ve své ložnici míchačku na cement. Oh, Morgane, jsi holt výstřední chlapík, co? No tak jo, ale Morgane, podívej, já ti dám šanci, ale jestli jsi na ten papírek napsal svoje heslo, jo, tak s tebou normálně končím. Máš jediný štěstí, chlape. No tak jo. Tři e-maily, tady je někdo žádanej. Zvládnul si to. Děkuju, January, děkuju za povzbuzení, vážím si toho. Morálka je důležitá, že jo, když se svět kolem člověka sype. No tak jo, od Mikaely Ilyushinový, Morganoviju. Pořád nevím, co se stalo, ale už jsem to hodila za hlavu. Není žádný důvod, proč bychom se nemohli chovat civilizovaně. Dneska si kolem mě prošel v hale a vypadalo to, jako kdyby se na mě díval, jako kdybych byla duch a vůbec si mě neviděl. Pokud jsi naštvaný na něco, co jsem provedla, řekni mě to a můžeme se o tom promluvit. To, že budeš předstírat, že ani nevíš, kdo jsem, ničemu nepomůže. Přece jenom, pořád spolu musíme pracovat! Omlouvám, jsem si schodil láhev Coca-Coli ze stolu, tak jsem se lekl, aby mě to tady nevyteklo. To víte co, nejenom že Morgan tady prožívá horor, ale i reálný svět na mě tady chystá pěkný lekačky. No ale teda musím říct, Morgane, jako tohle bych od tebe nečekal, jo, protože takhle se k sobě chovají středoškoláci, jo, co kolem sebe chodí na chodbě a nebaví se spolu, protože se pohádali kvůli nějaký totální hovadině, na který v celém schématu jejich života vůbec nesejde. Nerušit. S dovolením ke mně někdo mluví. A zní to jako kdyby ten někdo byl pod vodou. Jo, a nemůžu se nevšimnout těch dvou neuromodů. Tří neuromodů, no tak jo, bando, půjdeme se sfetovat. Ale počkejte chvilku. Nerušit od Jasona Changa, Morganoviu. Morgane, tak jak jsi žádal, tak záznamy z tvých terminálů jsou automaticky nastavený, aby byly přesměrovaný do tvýho pokoje v těch ubytovnách a taky, aby se ti tam přesměrovaly i zásoby sdílen. Dej mi vědět, pokud se k tobě dostanou, no a pokud ne, tak já se na to podívám a nějak to vyřešíme. Přesně jako minulý týden se ujistím, že nebudeš rušenej tohle slovíčko mě utíká. Dej mi vědět, pokud je něco dalšího, co pro tebe můžu udělat. budu před tvojí ganclem mít takovou menší pevnost. No to jsem si všimnul, že jsi ne podle těch střílen. No tak jo, bando, hele, pojďme se sjíždět na drogách. Euromody. Hele, ty léčivý budou užitečný, ale zatím to nechme, protože já myslím, že bych radši šel takhle ze začátku do těch, co mě právě umožňují přístup do nových lokací, právě jako je ten na zvedání těžkých věcí, jako je to hackování a tak. To znamená... Jasně, tohle je teda potom něco na to craftění, víceméně z recyklování získáme o 25% nebo o 20% víc materiálu. No, hele, ačkoliv to je takový nudný upgrade, tak snížit takhle vliv na staminu útokama hasákem o 25% by nebylo na škodu, protože Morgan je taková bábovka a dokáže tím třísknout dvakrát, než potřebuje si 2 hodiny odpočinout. Bezpečnost, conditioning, jasně, to je ten sprint. Combat focus, což znamená zpomalení času, OK. Že bychom si zahráli na Maxe Payna, jo? A potom plížení. No, bando. Jo, mimochodem, potřebuju, jo, jasně, už to chápu, takže oni to jsou jakoby stromečky nebo takový větve, čili abych mohl tenhle upgrade, tak potřebuju tenhle upgrade a tenhle upgrade, jo, už to chápu. Tady jsou ty zámečky, jsem si jich prvně nevšiml, samozřejmě ten požadovaný počet neuromodů. No, jako hezky se nám to tady vyvíjí, ten skillovej strom. Dobře, podívejte, já bych chtěl tu opravu,
protože to zní docela zajímavě. Jo, cokoliv, co mě umožní přístup někam nebo přístup nějakým strojům, to prostě chci, to je prostě pro mě. No a potom ty pasivní upgrade, jako věci, co snižují, nebo takhle, co snižují tu staminu, ten vliv na tu staminu, nebo co zvyšují právě zdraví a tak, to si myslím, že má u mě menší prioritu. Modifikace obleku 1. Můžeme vylepšit naši uniformu Transtar s dalším inventářovým místem. Heleme se. No tak jako zatím to nebyl problém, jo, ale... Jasně, já jsem se ani nevšiml. Podívejte na ty zámečky. No člověče, tahle hra, to je pro mě, to je prostě Deus Ex, Bioshock, Dishonored, všechno v jednom. A to je prostě můj mokrej sen. Bando, budeme prejovat a budeme prejovat hodně. Okej, no tak jo. Já jsem normálně tady v rozpacích. Tahle hra mě trošku překvapila. Hele, můžu nějak srovnat ten inventář? Můžu srovnat manuálně. Dejte mě chviličku, já tady budu inventář otetrisovat, jo, protože to je taková moje menší úchylka. No není to úplně úžasný. Inventářovej Tetris je to nejlepší, co kdy bylo vynalezený. No tak jo, hele, co jsou ty chipsety? To budou nějaký pasivní upgradey, co? No tak jo, Morgane, člověče, my s tebe uděláme normálně kyborga, my s tebe uděláme normálně robočlověka. Dobře, hele, nechme si ty... Ježiši, takhle se na mě nedívej, mě děsíš. Ale necháme si ty dva poslední neuromody, jo, a využijeme, až budou potřeba. No tak jo. Nevolat, nerušit, já tady mám teďka důležitý pracovní jednání. Morgane, není čas na sentimentality. Upgrade na zbraně. Jako já vím, že ne všichni jsou fanouškem právě upgradeu zbraní. Já znám jednoho člověka, Datastor, pokud ho znáte, takový ten chlapík, co mu jde toho Stalkera, ten to naprosto nenávidí. Ale prostě upgrady, to je něco pro mě. Čili, sady na zbraně mě umožňují vylepšovat naše zbraně, kdo by to byl čekal. Aby jsme ji použili, tak musíme vybrat zbraň, kterou chceme upgradeovat a zmáčknout R-ko. No to si pište, já budu mačkat R-ko normálně, že budu potřebovat novou klávesnici. Můžu vylepšit. Glukanon. Můžu vylepšit hasák? Nemůžu, škoda. Protože ten byl zatím užitečný. Jo, takhle já si dokonce můžu vybrat, co chci vylepšit. Bando, normálně já se tady potím. Tahle hra začíná být docela sexy, člověče. No tak jo. Ale aby jsme nešli od věci, aby jsme konečně dneska taky něco udělali, tak my jsme šli pro nějaký videosoubory, že jo? Tak jo, pojďme se podívat na nějaký biják. Na hlavní obrazovce. Tyjo, Morgane, chlapíku, ty si žiješ. Wow. To je Oculus Rift normálně, 2.0. Kruci. Víte, co to nevadí, společnost za to zaplatí. Hello, Morgan. Tough day, right? If I'm talking to myself, it must be. And your memory's shot full of holes. I know. I'm sorry, but it's permanent. So the first thing you need to know is you can trust January. It's an operator, a sort of backup of you and me. It knows what you've forgotten. We've been testing a new kind of neuromod based on the Typhon organisms, mapping their neural patterns onto ours. The problem is, when you uninstall a neuromod, it resets your memory back to the moment you first put it in. That's why you forget. There's supposed to be a process to bring you back up to speed between test runs. But someone could just skip that part, turn a single day into your entire life. Well, that's exactly what Alex did. The question is, why? You're not gonna like what I have to say next. Ježiši Kriste! Víte, jak jsem se lekl, tohle mě nedělejte! No, Morgane, problém je, že já nevěřím nikomu, ani sám sobě. A to, že šitej Genuérimu. Not until I've had a chance to explain everything in person. For now, just... Damn it. I have to go. Just sit tight. Please. Hele, Alexi, víš co, problém je, že ty mě furt tady vykládáš, že to děláš pro moje dobro, že potřebuješ, abych se všechno dozvěděl ve správnou chvíli, jenže to, že tady narušuješ moje komunikace se sebou samým, jo, to je jako... Sorry, Morgan. To neomlouvej se, to nebyla tvoje chyba, January. OK. Doktor Calvino, jo? I'm looking for another way to help you in the meantime. Good luck. To je jako Alexi, ale moji důvěru v tebe moc teda nenaplňuje, víš to? Jo, mimochodem, chlapíku, ty půjdeš se mnou. Máš nějaký jméno?
Bude se jmenovat Montague, dobře? Počkej. Hop, tak pojdeme. Jdeme na cestu za dobrodružstvím. Cestu za velkým neznámým. Tak se předveď v akci. Hop! No to je ono, vidíte to? Ani nemusím se zapotit. Tady Montague dělá všechno za mě. To je skvělý prostě mít takhle kamaráda na cestě. Že jsme zvedli nějakou tu kartu, že jo? Základy boje. Hele, neměli jste mě tady ten tutoriál hodit, než jsem vůbec začal vraždit ty mimozemské mzáky. Teďka je trošku pozdě. Ale děkuju, i tak si toho váž... i tak si toho vážím! Montague! Kamaráde! Já potřebuju, abys byl připravený bojovat! Ježiši. Morgan je takový úbohý švihnutí. Možná tady na našeho věžkovýho kamaráda taky nebude úplně spolech. Hráli jste někdy takový ty flashový hry, kde máte takovou tu cestičku, po který chodějí nepřátelé a vy musíte stavět věžky a potom je upgradeovat, aby nepřátelé přes tu cestičku nedošli k vaší základně. A přesně to mě to připomíná. Mimochodem, tohle malý kráglovátko je moje. OK, tak jo. Tak pojďte vy, xenomorfní sviňáci. Tohle žeru Morgane. Morgane, podívej, doteď jsme byli malí poserové. Teďka se z nás staly vraždící mašiny. Montague, počkej tady chvilku na mě, jo. Já obhlídnu perimetr. Je ventilačka? Není, škoda. Já jsem se jako těšil, že jsem našel nějakou jako schovánku, nějakou jako dobrůdku. Nechte mě hádat, kdyby se plížil, tak tohle nadělá sakramenský kraval, že jo? 32 nábojů, no tak jo. Víte co, já mám plán, buďme opatrní, jo. Já vím, že obvykle jsem totiž takový strašný nemotorný nemehlo. Ne, tentokrát Tomík bude vynalézavý a použije veškeré jeho důvky, kterýho teda jako není hodně. Tak. No můj plán byl to rozložit tady, než nějaký šmejdi projdou, no ale taky to tak úplně nevyšlo. Podívejte, dokud mám glukanon, tak mám plán B. Pělí, hele, kamaráde, počkej tady, jo. Já sem nalákám jakýkoliv komunisty. A jako, na potvoru zrovna nikdo mě nechce sežrat mozek, to je skvělý. No tak jo, hele, doktor Calvi, nebo jak se jmenuje? Calvino, bude muset, to je taky pěkný jméno. Bude muset ještě chvilku počkat, protože já bych se s dovolením rád jako rozhlídl. Víš co? Věžkový kamaráde, pojď se mnou. Jsem ale nečekal, že mě ho nechá jako takhle na furt, že se ho budu moc nosit takhle v kufříku, to je dost stylový. A počkej tady, já půjdu naproti a když se něco semele, tak ty mě pokryješ, jo? Podívej, jsme parťáci a já ti důvěřuju. To je dobře, že se nedetekoval mimozemský materiál. Co by se stalo, kdybychom rozstřelili to okno? Asi nic dobrýho, co? No, podívejte se. Prodejní divize. No tak jo. Jako, ty prodejní divize, jo, a jako i ten management ve firmách bývá docela peklo. Ale já jsem nevěděl, že to bude vzaný takhle doslova. Hele, Montague, počkej naproti. A já ti nalákám jakýkoliv šmejdy, jo. Chvilku vydrž. Tak, trošku hluku na přilákání. No jen pojď. Jen pojď, ty šmejde. Mám tady pro tebe takový překvapku, že se ti hlava otočí třikrát kolem. A ne překvapením, ale tím, že ti rozstřílí tady můj kulmečík na maděru. Jen pojď. No pojď. Já na tebe nebudu mrhat svoji sílu. Co si o sobě myslíš? Yuri Kimura. Tak dokonce teďka už máme jména, jo? Tak pojď, Yuri. Ježíši, ne! A víte co? Já jsem si říkal, že bych měl být opatrnej, jo? Že ta podlaha je skleněná. Tak jo, Yuri, dobře. Když ty pozlim, tak já taky pozlim. Ohněm proti ohni, ty zrůdo. Yuri, už tě někdo třísknul odpaďákem do palice? Pojď ty sviňáku, jak se ti líbí tohle, co? Jenom to není k smíchu, viď? Yuri, naposled se tady budu smát já. Naposled se tady budu smát já.
Víte co, když máte problém, tak prostě klasický 9mm kalibr řeší úplně všechno. A hele, nemusím si nepovšimnout, že jsi tady měl nějakýho kolegu. Víte co? Tenhle čaj si vezmu rád, jo? Protože ten na tom záchodě, co jsme brali v té první epizodě, to bylo takový pochybný, že ho do toho mohl klidně někdo načůrat. Víme, jaký jsou lidi, ale tak... Dobře. Moje. Tornádos, no to je Life is Strange, čověče. Je všechno... Ono to je takový strašně zvláštní, protože v téhle hře je všechno moderní, ale zároveň je všechno tak strašně zastaralý. Já z toho mám takový smíšený pocity. Aspoň víme, že nikomu nebude vadit, když se tady budeme v tomhle kanclu motat. No tak jo, Jury, tak mě ukáž, co jsi byl za neřáda. Exporty, nemůžete to poslat domů, už si toho všimli. A chci uplatit. Jury, ty zrudo! Ukrát jsem ti tvoje neuromody, jak se ti to líbí, ty hromado slizu. Tak pojď, Kelly! Neboj, na tebe mám taky připravenou várku, hasáku. Moje. Co si děláte srandu? Víte co? Já jsem to říkal na začátku epizody, ale já jsem se totálně zamiloval do téhle hry. Tohle je malá hračka, která střílí pěnový šipky, který nedělají žádný poškození. Taky je známá pro její schopnost otravovat kolegy v práci, odlákávat nepřátelé a z dálky spouštět tlačítka a klikat na obrazovky. Víte co? Já jsem čekal, že když na to zmáčknu F-ko, že když na tu kuši zmáčknu F-ko, tak Morgan jí sebere jako cokoliv jinýho, jako třeba tady ten diskonosič, a ne, že to bude použitelná zbraň. To víte no, dětské hold v každém z nás, občas člověk musí jako tu svoji dětinskou stránku nechat vylíz na povrch. Montague, podívej, co mám, kamaráde! Podívej, co jsem našel! Cio! To by člověku nechalo teda pěknou modřinu, pokud to já nevím, kolika setkilovou věžku takhle zvrhne. Tak pojď, kamaráde. Ale, počkej tady. Já to tam odklidím, jo. Neboj se, já ti nikde nenechám, v tomhle jedeme společně. Díky, součástky se vždycky hoděj. Ale já mám okoličko víc, takže já mám součástek už dost. No, jako. Na druhou stranu jsem docela skrblík a ne, že by se mě do toho chtěl investovat. Že bychom si mohli užít trochu explozí, jo, dejte mě chviličku. Pojďme přiložit trošku dříví do ohně. Hop. Hlavně si to morgne, prosím tě, omylem neodpal pod nohama. Protože by to nebylo poprvé, ty holomku, že jo? Mě nezajímá, co podávají v kavárně. Do kavárny se zastavíme, až odvrátíme tady tu mimozemskou invazi. Tak, Montague, čum na to, chlape, jo? No, dobře, tak nepročistili jsme úplně všechno, ale víš co? Close enough, jak se tak říká u nás v tom profesionálním anglickým průmyslu. Tak pojď. Dáme se zase na cestu, jo? Brachu můj plechovej. Ale doufám, že mě nechají, abych si tě vzal přes loadingy. Montague, tak počkáš tady na mě. Já se vrátím, neboj. Hlídej to tady. Strike face. Tam když zatáhnete za ten malý píst, tak vám to ukáže fotku Strikea. Ten vtip byl totálně zničený tím, že jsem se nemohl vzpomenout na to slovo, ale to je jedno. Já jsem do tebe třísknul, co? Já se omlouvám. Já tě opravím, neboj. Někdo by měl normálně naprogramovat loadingové obrazovky, s kterým můžu nosit moje kamarády, jo, protože tohle mě trhá srdce. Stejně jako ti emzáci mě trhají končetiny. Opraveno. No tak jo, to tady máme teda taky pěkný brajgl. Otázník, koruptit. Je prý skorumpovaný, stejně jako naši politici. Ježiš, to je nějaký odpadkový koš. Toho se mám jako bát. No jo, ale já bych si teoreticky mohl udělat krytí, že jo?
No to je ta Sibyl! Sibyl, počkej, mě to strašně mrzí, ale ty mě chceš zavraždit! No počkejte! Já jsem teďka na něco přišel, protože... Kdybychom udělali něco takového. No, ono to nefunguje tak, jak jsem... čekal, jo? Ale teoreticky by si člověk takhle mohl... zakryt části toho prostředí a udělat si kryt? No, jako musím říct, že tahle hra je mnohem vynalézavější, no, než jsem původně čekal. Tak, děkuji za všechny ten bordel. Hele! Když robot skonzumuje nebo zdrtí, rozdrtí dalšího robota, je to kanibalismus? Nemáme místo, no to nevadí, já stejně další hasák nepotřebuju. Na druhou stranu, mít jeden hasák v každý ruce, jo? To by člověk potom nepotřeboval ani další zbraně. Na druhou stranu, kdo potřebuje hasáky, když máme tuhle krásku, že jo? To zase Hope Ellis. Hope Ellisová. Hele, poslala jsem Larsena na demo theater, aby se podíval, jestli tam může propašovat lahvičku alkoholu, OK? A zpoždění demo. Hele, jenom jsem ti chtěla dát vědět o tom, že systém Artax Propulsion bude mít zpoždění a taky bude mít zpoždění ta jeho demonstrace. Máme tady menší problém s kalibrací v nějaký mašinérii, ale nic, čím bychom si měli lámat hlavu. No hele, když se podívám na stav téhle stanice, jo, tak myslím, že tady je spousta věcí, se kterýma jsme si měli lámat hlavu a nikdo si s nima hlavu dostatečně nelámal. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. To je R. Kelly. Takový ten zpěvák, co počural takovou tu nezletilou holku a bylo z toho takový to dlouholetý drama. Pokud to byla něčí oblíbená písnička a právě jsem vám o ní zničil totálně iluzi, tak se omlouvám, ale ve skutečnosti ničeho nelituju. Banánová slupka. Víte co, aspoň tady uklízíme. Je to trošku nechutný, jo, protože banánový slupky, jak určitě všichni známe, začnou hnědnout a začnou být takový slizký. Což jako já znám i nějaký další věci, co začnou hnědnout a jsou slizký. Ale aspoň udržujeme klid a pořádek. Ničením robotu udržujeme klid, sbíráním šlupek ten pořádek. Hele! Nemohl bych teoreticky ten zámek rozflákat na maděru? Neměl by tohle fungovat, když ho zmrazíme pod bod mrazu? A potom to rozflákneme? Dobře no, tak já se omlouvám, že mě vůbec něco napadlo. Hra to zjevně netoleruje, tak já to beru. No já tady zůstanu a nejdu ven. Tady si výjimečně projednou, vypadá mi bezpečně. Podívejte se na to, no to je z nějakého titanového materiálu ty okna. No a hele, dokonce můžeme špehovat. Můžeme špehovat ostatní spolupracovníky. Jestli dodržou jejich pracovní kvótu. 26 posádka, no skvělý. Žádný známky života. No tak jo, protože těch negativních zpráv už nebylo ze mě pro jeden den dost, že jo? Hej! Mary Malina. Malináro. Tak jo no, tak najdeme Mary. Ale jako, hele Mary, já vím, že nejspíš ti jde o tvůj holej život, jo, ale já ti předem říkám, že nebudu spěchat. Hele, vezmeme z ní munici. A mě by zajímalo, jestli když ty pistole budu mít dvě, jestli můžu být jako ten Keanu Reeves v tom Matrixu, který tam hrál jeho roli Nia. Jo, a jestli prostě můžeme být tady action. No jo, ten bordel začíná být docela problém, no. Hele, je tady někde ten upgrade. Na to rozšíření místa. Tak jo, pojď, hele Morgane, trošku se sjedeme na neuromodech a bude ti líp. Děkuju pěkně. Víš co, děkuju pěkně, proč ne? No tak jo, bando, teďka začíná ta pravá sranda, protože čím větší inventář, tím lepší inventářový Tetris. Bože, to je tak sexy, mě se s tou normálně tady ježejí vzrušením chlupy na zádech. Tak jo. Moje. Můžu mít dvě, řekněte mi, že můžu mít dvě, no tak. Nekažte mě tady moje naděje a ideály. Hele, mimochodem, já koukám, že ta pistole je tlumená, můžu z toho ten tlumič sundat?
Asi ne, co? Protože já se přiznám, že já mám radši teda netlumený zbraně, hlavně z toho důvodu, že on tam je slyšet ten pořádný výstřel, že jo, a ne jenom takový toho tlumičový. Já potřeba, aby moje bouchačky dělaly kravál. Zdravíčko, Fantome! Fantom opery! To, co na něj svítí, jsou totiž takový ty divadelní světla, on je teďka na pódiu, víte? Ten člověk, nedělejte si iluze, ten člověk, co tady leží, není mrtvej, to je jenom herec. Moje. S dovolením. Myslím, že jako to, že tady někdo pašuje zbraně, já, tím myslím sebe, je náš poslední problém. Já mimochodem, já jsem viděl, jak se tady hejbnul, jo? Nebo jak se tady něco hejbnulo. Já to věděl! Já miluju, jak tahle videohra oceňuje pozornost. Ale co dávají v kině? Aha, to není kino, to jsou nějaký propagační materiály, jak jinak. Ty fakticky připadám jako za komunismu. Alkohol, ne, radši knihu. No tak jo. Upřímně, nebylo by nic lepšího, než si v nějakým studeným zimním dni zalít za jednu z těchhlech vyhřevaných trubek. To vypadá tak pohodlně. Víte, co je moje nejhorší noční můra? Já vím, že... Nebo takhle, já používám ten pojem nejhorší noční můra trošku jako volně, protože to říkám... o každý druhý věci. Já to hnedka dopovím. Hej! Clive! No podívej! Věř, že tvoje smrt nebude zbytečná, protože to umění, ty dovednosti, co jsi mě právě předal. No to mě podrž. Clive, věř mi, že těch vědomostí, co jsi právě předal, já využiju dostatečně užitečně. To by mě v životě nenapadlo. Ale hra je tak strašně chytrá. Ale, abych to dopověděl, tak jak jsou takový ty parovody, takový prostě ty ocelové trubky, nebo kovové trubky, tak moje nejhorší noční mura je, že bych uvíznul nějak v jedný z nich a teďka by tam jenom byla ta pára, že jo, člověka by to totálně sežehlo a ty trubky jsou potom několika kilometrový. Proč tahle nesvítí? Ta minulá, co se měl, svítila. Ona svítí, ale tak jako půl na půl. Svítí, ale jenom někde. Pěkně vybíravá lampa teda. Jo, protože tyhle trubky bývají několika kilometrový a potom člověk v ní uvízne a teďka musí v tom líst se sežehnutou kůží. Tak jo, a teď, když jsem vám způsobil noční můry po zbytek vašich životů, tak pojďme pokračovat v Prey, dobře? Útržbářský panílky, to já rád. Oh, já miluju tuhle videohru. Já naprosto miluju tuhle videohru, čeče. Tak, uděláme si malý můstek. Já miluju věci, jako jsou gravity guny a právě tady ten glukanon. Nevím, co to je, ale a tyhle věci. MP nálož, nechte mě hádat, proti robotickým nepřátelům, věžkám a ostatním nepřátelům založených na elektrice. Prostě tady ty zbraně, co nejsou zbraně, ale co jsou spíš ty nástroje. Hop, hop, hop. Hele, Morgane, protáhneme se tady. Ty vypadáš jako takový vychrtlík. Měl by si sníst nějaký hamburger, protože... budeš mít podváhu. No, hele, Morgane. To kde bysme... Půjde to? Nepůjde, co? Jo no, jsi vychrtlík a zároveň jsi pěkná bábovka, ale to nevadí, podívej. My společně na něco přijdeme. Ok, na to, Morgane, jo? Sleduj můj důvtip, jo? Sleduješ. Počkejte, mě tady řinčí telefon, dobrý. Sleduješ, Morgane, jo? Takovýhle totiž umí jenom Tomík. Mě zajímalo, jestli tohle je pravý způsob, jak se to jako má vyřešit. Podle pánů vývojářů, nebo jestli jsem tady přišel na něco úplně revolučního. Jděte mě chviličku, jak řinčil mobil, tak se mě vyply stopky a nevím, jak dlouho nahrávám tady ten umělecký díl. Atrium. Pěkný atrium teda, no. Taky by tady někdo mohl uklidit, čeče. Special parts requests, prototypes. We should be able to fix your looking glass terminal from Dr. Calvino's workshop. OK, hele, hezky jedno po druhém, jo? Dej mě chviličku na to, abych se tady zorientoval, abych zhodnotil jakýkoliv mimozemský hrozby, abych se napil tohle čistícího prostředku, no a potom můžeme řešit můj nějaký terminál. Jen pojď ty, zrudo! Hej! To bylo i částečně efektivní.
jak se ti líbí tohle, ty neřáde? Já jsem čekal, že by to aspoň malinký drobátko poškození mohlo působit. Tak jo, Morgane, tady máš sváču. EMP náloží vůči robotickým nepřátelům. Jak jsem říkal, no, ty věžky asi nebudou kamarádi na furt. Ježiši, když jsem říkal, že to tady bude peklo, jo, tak jsem to nemyslel doslova, člověče. No, myslel tak jako metaforicky. Ta hra běží na tom troll engineu totiž, víte? Ona čte moje myšlenky a potom dělá... Přesně opak toho, co řeknu, že chci. Člověče, to musí být tak neuvěřitelně na nic. Přijít do práce a hnedka první den v robotě několikrát umřít. Jo, to byla elektrika. To nebyl ani žádný zatracený robot, já jsem se divil. Wow. Wow. Wow, Morgane, ty drogy, co jsme si vzali, začínají účinkovat, čeče. Dejme tomu ještě chviličku. Já se jako porozlídnu, jo. A jako tady zesonaruju tu situaci. Ale nebyl ten glukano náhodou dobrý proti té elektrice. No jestli to je cesta dál, tak tam já ještě nechci. Neboj, nespěchej na mě tady, ty mě ženeš jako nadmutou kozu. Já jsem zvědavý človíček. Já potřebuju všechno vědět, já potřebuju všechno znát. Ale, víte co? Ačkoliv se mě to nechce celý obíhat, jo, tak já dám na svůj zdravý rozum, který teda už je taky takový mizivej, a radši to obejdu takhle z té druhé strany. No skvělý. To by mě zajímalo, jak dlouho ten gel vydrží. Protože už se nemůžu dočkat, až budu procházet kolem a totálně mě to osmahne. Kolik ukazatelů všude, já nevím, kam se vydat dřív. Protože tam je cesta, nahoru je cesta, tady je cesta, tam je mimochodem mimika, napravo je cesta do pekla, do Danteho Inferna. Ale dejte mi chviličku. Na tohle já slyším, člověče. Hlavně když umírám každý dvě minuty. Děkuju. Jsem docela rád, že jsem si tohle všimnul. Tak, jedno sejvátko, prosím. No, ale to vypadá, že by mohly být jako takový dobroty pro ty zvědavý hráče. Člověče. Děkuju. Recyklovaná nálož. Když ji detonujeme, tak víceméně tahle nálož zničí na molekulární strukturu objektů, co jsou podle nás vedle nás a udělá z nich recyklovatelný materiál. Jo, takže nechte mě hádat, víceméně to hodíme, zničí to bordel kolem nás a my nebudeme muset tahat bordel, ale dostaneme okamžitě součástky, že jo? Jsi šikovný, děkuji Amy. Odpočívej v pokoji. Hele, máme kartu? No, jasně, že máme kartu. Děláte, jako kdyby o tom někdy bylo pochyb. My jsme nikdy neotevřeli ten první safe, co? Jak se vám to líbí, vy malí sráči? Jen si tam hezky zhníte. Díky? Usmažený harddisky? To víte, no, někdo stahoval ty videohry. Porno. Stahoval ty videohry tak strašně rychle, že mu to usmažilo disk. Tak to dopadá, když vyjdou ty nejžavější pecky. Hele, víte co, vyšmejdi? Já pro vás mám nadílku. Jenom ještě chvilku počkejte, jo? Chvilku ještě počkejte, vy malí neřádi, protože vy uvidíte takovou nadílku od Strady Tomíka, že se vám z toho otočí chapadla třikrát kolem. Tak, hezky se trvejte na místě. To jsme tomu zase dali, Morgane! Tak nic, no. Kód? Není tam kód. Jenomže někomu se odpalila recyklovatelná nálož u nohy. Nejspíš mu to recyklovalo botu. Oh, tohle je šikovný. My jsme vždycky ve škole ztráceli tyhle fixy. Ani nevíte, jak by se nám něco takového hodilo, člověče. Ty pamatuju to, jo, každý týden jsme lovili uvedení nový fixy. Balistická komora. To jako... Požaduje, aby komora byla zapečetěná, aby byla zavřená. A recyklovatelná, nebo EMP nálož. Ty hrát se na granáty.
Heleme se, kde takovou přihrádku na granáty najdu, čověče? Protože to zní docela lákavě, já bych rád napáchal nějakou neplechu. Kdybych byl přihrádka na granáty, jak bych vypadal? Nějak takhle? Nějak takhle. No. Ježiš, udělal jsem to správně. Já mám pocit, že tohle není správně, čověče. Jako je strašně obdivuhodný, že tady máme levitující granáty, jo? Ale já myslím, že spíš sem? Jako já ty zmetky chci totálně odpálit, jo? Jenom musím zjistit teda, kam položit tady to explozivní zařízení. Explozivní stejně jako můj důvtip. Ne! Ne! To jsem nechtěl! Zrušit! Zrušit ty zmetku! Storno! Krci! Proci, Morgane, to jsme tomu zase dali! Ježíš, Morgane, jak jsme vůbec tady tu práci dostali? Už ani nevíš, jak já doufám, že tady nikdy nejsou kamery. Ten granát je můj, děkuju pěkně. Dobře, tak to totálně nevyšlo. Morgane! Jestli tady jsou bezpečnostní kamery, tak je musíme zničit, jo, protože jestli toho někdo uvidí, tak po dnešku nebudeš mít práci. Můžu to prostě zrecyklovat takhle, proč to komplikovat? No, děkuju. Tady potřebuju, tady nemám žádný manýry zapotřebí. Hele, vy, co sledujete tohle video, jo? Nic z toho, co se právě stalo, jste neviděli. Tím, že jste právě slyšeli to, že jste to neviděli, se zapisujete k mlčenlivosti, jo? Pokud o tom uvidíme jinou zmínku v komentářích, tak vás normálně vezmu k soudu! Já vím, že jsem byl zasažený elektrikou, toho si dokážu všimnout polotou, jak Morgan je mrtvej. Proci? Ale víte, co to znamená? Že nám aspoň byla poskytnuta druhá šance, autosave byl na dobrém místě. Jenom mě někdo sakra vysvětlete, jak ty blbý granáty nacpu do toho blbýho kontejneru. Můžu to otevřít? Jde to otevřít někde? Počkejte. No já nevím, já to chci jako dostat dovnitř, víte? Já jsem myslel, že jako to tlačítko nahoře to otevře, a ono jako ne. Já, on už tam jeden byl. No to mě mohl taky někdo říct teda. O pan programátor se mohl taky hodit nějaký ukazovátku toho, že tam granát je nebo není. Tak jo, vidíte, vy prevíti. Já se směju naposled. Já, Tomík se směje naposledy. Děkuju pěkně. Ale to jako neznamená, že o tom můžete mluvit, jo? Ne, nic jste neviděli. Mimochodem, ten kód. Vedeme kódy? OK. Kód nevedeme. Hele, není tady nějaký ňouma, co zase někam napsal? To si vezmu s dovolením, když už jsem tady. Tady vzadu byly nějaký tabule, co? Jo, jasně, to je kolik, co dá materiálu. Měď, kobalt, hliník, mosas, sklo, železo. A? Můžeme zkusit to datum, jo, ale pochybuju 2034. Ale pochybuju, že to bude mít plodný výsledky. Protože většina věcí, co já dělám, nemá teda plodný výsledky, jo. A to se týká celého mého života. Pod? Jsou nějaký nákresy! Tohle je pro chytrý lidi, no to já jsem moc blbej. 2, 0, 3, 4. Jaký to překvapení, očividně, že to nebude fungovat, Tomíku, dejte blbý datum, ne žádný kód. Ale! Tam by asi nebylo chytrý chodit, co? Když tam je otevřený prostor do otevřeného vesmíru. Tak jo, tak to možná necháme na pozdějc. Až se možná budu cítit do něco odvážnějc. Tak, na tohle bacha. To mě už několikrát zradilo. Hele, myslím, další komůrka. Děkuji za součástky. Ale nemáte tady kód? K tomu zámku? No, vypněme to. Protože už mě to zabilo víckrát, než bych rád přiznal. No jenže pak tady je zase tma. Já se bojím tmy. To je tma tmoucí. Hej, ty prevíte. Já jsem tady. Pojď, já bojuji jako Emzák.
No, to jsme tomu dali, Morgeneta, to má teda fakticky nepomáhá v tomhle ohledu, víš to? Ježiši. Já právě toho zatraceného Emzáka chci zabít dřív, než mě potom někde překvapí. Jsi s ním rád popral, dokud o něm vím! Kde seš? Kde seš? Kde seš, ty zrůdo? Nechceš se nechat zmrazit? Hele! Než ty mě nebo si pro tebe přijdu. Aha, to bych nesměl vypnout ty blbý vejtahy. Ježiši Morgane. My jsme tomu dali. Jsme si uškodili, ne? Že bychom si spíš teda pomohli, jo? Podívej, zapneme tu elektriku. Protože jednak já se bojím tý tmy. A druhý rak bych fakticky potřeboval proplesknout toho šmejda tady. Pojď sem, pojď sem! Ale jestli budeš utíkat, tak to bude o to horší, jo? Nemyslíš si, že si tím nějak přilepšíš? Víte co? Na druhou stranu to možná přece jenom ještě nechme, jo? Všechno má svůj čas. Čili poprme se s ním, až ten čas nadejde. Až to bude nevyhnutelný. No, tak to by byla prolezlená ta balistika. To tahle je ta sranda. Pustíte nás sem, no skvělý. No jo, jenže o to jsem přišel, člověče. O, tak aspoň to tady už známe, že jo? Hele, co po mně chcete? Utility, jo? Co si sobě myslíš, ty malý prevíte? Co si tu dovoluješ? Hele, no, stáhněte mě mapu, já chci mapu. Skvělý. Skvělý, konečně se někde ji vyznáme. Hele, to je dokonce přehledná mapa. No člověče, to jsem v ráji, nebo co? Kiosk nějaký elektrický, dobře, dobře člověče, to beru. No a potom... Můžeme, no, odemknout bezpečnostní skřínku. To je tohle? Ne, to je tohle, že jo? Děkuji za munici. A potom... Resetovat checkpoint. To nevím, čeho jsme dosáhli, ale dejme tomu. Něčeho zjevně. Nebo tohle? Tohle vypadá jako bezpečnostní skřínka, jenže ona už odemčená byla, tak jako... Mimochodem, já nemůžu tak trošku jako přeslechnout ty kroky, jo? Děsi ví, co tady jako probíhají. To tady moje bystý ouška slyšej. Počkejte, proč po mně chcete, abych šel do té sekuritní stanice? Povězte mě to někdo. Dejte mě někdo briefing. To jsou poznámky cíle, chci, jasně. Mám použít bezpečnostní stanici, aby jsme... Objevili, jo, jasně, lokaci doktora Calvina. Už chápu, co se po mně chce! Já vás slyším, prevíti. Já vím, že na mě číháte za každým rohem. Ale dejte si voraz, já potřebuji najít toho Calvina. To znamená, Calvino, Calvino. Mají to podle příjmení nejdřív. No jenže co, já vím, kde ten vům pracuje. Calvino. Tady ne. C. Trauma centrum, to taky nevypadá, jenom nějaká Aleandra tady je. Ježiši Calvino, kde sakra seš? Jo, aha, oni tady jsou i šipky dolů. Mně nikdo neřekl. Počkejte. Žádný Calvino? Co to bylo za divizi? To je... Hardware Labs, dobře, no, tak to by nám mělo možná trošku hledání ulehčit. Ti tam slyším, ty prvícký fantomé, nemyslíš si, že si na mě přijdeš? Calvino, Calvino. Pěkně se nám teda schoval, co? Tombas Cooper, nejlepší jméno, co jsem viděl. Já budu předstírat, že jsem nic neslyšel, jo? Víte co, já jsem asi nějaký vadný, ale ho tam nevidím. Naštěstí mám vás, andílky, v komentářích a vy mi řekněte, jaký blbec jsem. A potom mi řekněte, jestli hledám špatně, nebo jestli jsem prostě jenom slepej. Tudy jsme přišli, že jo? Mám pocit. Nebo ne? Nebo jo, tudy jsme přišli, tady jsme si dělali tu věžičku z té pěny. Věž z pěny, to je mimochodem nový, moje punkrockový album, můžete si ho koupit na iTunes. Aha. No jo. A to jsme mi tou ventilačkou, no. Calvino, Calvino, kam se spoděl?
Kdybych byl doktor Calvino, kam bych se schoval? Já tě brzo desynchronizuju, ty zmetku z jinýho vesmíru. Když takhle já nemyslím, můžu říkat emzáci, když jsem v tom vesmíru s nima, že jo? To je takový divný. Moje? Budeme muset najít asi nějaký recyklátor, co? Protože koukám, že nám to tady docela začíná zahlcovat, náš batůžek. Jen pojď! Nevím, co se o sobě myslíš, ale... No, zůstaň, kde seš! Ani se nehni! Já pro tebe mám nadílku. Jak se ti líbí tohle? Jsem si jistý, že ten Randall vůbec nikoho nepřiláká. Ale i kdyby jo, tak víte, co stálo to za to. Bylo to uspokojující. Kolek si musí užít maličkostí. Tata, všechno je v pohodě. Já tě tam vidím, zmetku. Můžu? Můžeme něco přesunout? Ty smrtujím chlápkem. Kolek si musí užívat maličkostí, no. To si nalhávala i moje předchozí přítelkyně. No tak jo. Já tady slyším akorát nějaký hlasy robotický, vůbec nevím, odkud to na mě jde, jenom potom se otočím. Nějaká tady krabice se mě snaží zabít. Jo, tady seš, pojď sem. Tak to by ani nebudu přibližovat, pojď jsem polomrtvej. Ještě ta moje orientace, no, v téhle videohře není tak úplně úžasná. Budete se mnou muset chvilku setrvat. Teď se naučím rozpoznávat, co já, co není bezpečný. I to vypadá jak nějaký starý počítač, člověče, na tomhle Wolf hraje Counter-Strike. 3 e-maily. Jsou tam nějaký kódy? Protože jestli tam nejsou kódy, tak já nebudu tady mrhat svůj čas. Hej. No jo, ale na to potřebuji opravdu dvojku. Tak třeba někdy příště, Věško. Třeba se ještě setkáme. Třeba se naše osudy ještě jednou střetnou. Haló? Kdo tam? To ty? No jo, když ono to je takový bezhybný, nehybný, když ono to je takový polomrtvý, není! No se mě to jenom snažilo zmást. Že já jsem ti věřil. Já jsem tě chtěl nechat. Protože si vypadalo tak bezmocný. No a nakonec jsem tady bezmocný akorát já. Hele, děkuju, Pítre. Koukám, že máš nějaký neuromody, takže já se je půjčím, protože ty už je stejně potřebovat nebudeš. Tahle hra je fakt úžasná v tom ohledu, že já ne... Pojď sem. Pojď sem, ty spratku. Pojď sem, ty malý hulváte. V tom ohledu, že já fakticky nevím, kam jít dřív, jo. Tady je takových míst, kam se člověk prostě podívá. Tam je nějaký zákoutí. Tam je nějaká... ulička. Tam miluju. Já vím, že skoro umírám. Děkuju, obleku. Něco bych s tím udělal, ale tak trošičku jsem skonzumoval veškerý svoje léčidla. No to si děláte srandu na tohle, já tady nemám životní kapacity. Hele, tady! Buď recyklovaný, ty zmetku. Co bych dal za zásobník do pistole? Mimochodem, můžu podlíst? Nemůžu, co? Můžu se skrčit, ale zjevně v budoucnosti ještě se nenaučili plazit. Tak kde seš? Ha! Už vím, kde seš! Produkovaný do materiálu, ty šmejde. To ti patří. Skladiště, ve skladišti bývají obvykle dobroty, jo, jen tak mezi náma. Radiace, to mě nikdy v minulosti nezastavilo. No, ale tak jako, sivátko neuškodí, že jo? Možná přece jenom, bychom neměli pokoušet osud, co kdybychom udělali něco takovýhleho. Tak jo, tak aspoň jsme se dozvěděli, že pěna neblokuje radiaci. Dobrý vidět. Jste mě nahoru. Ježiši, ne, to je to poslední, co potřebuju. Ale zmizí to ozáření samo. Protože já bych byl nerad, kdyby nám tady vypadaly všechny vlasy a zuby a skončili bychom jako Straight a Strike. Hele, já nebudu nic riskovat. Nažer se, ty šmejde, tam dole. Já vím, že tam seš a to mě stačí. No, a teď čím tě odprásknout, když nemám munici? To je ono. Ani si nečekal. Útok z hůry je to nejhorší, viď? Ty zmetku. Vy pitomci malí. Vy idioti malí. Vy ňoumové. No jenže...
Já jsem teď tak trošku všechny ty zásoby, co tady byly, zredukoval na ten materiál, co? To nebylo tak úplně v plánu, abych se přiznal. Já jsem chtěl spíš zredukovat jenom toho MZáka, no a potom si ty zásoby vzít pro svůj vlastní osobní zisk, ale tak... jsem trošku nevykalkuloval. Co je tohle, neuromod? Taký inhalátor pro lidi, co mají astma. Já jsem tady ty inhalátory používal jako malý a nepřiju to nikomu, to je tak strašně otravný. Hele, Clive, potřebujeme zvýšit rychlost nabíjení na glukanonu. Jo no, jenže nežijeme v nebi, nemůžeme mít všechno. 20 bodů zdraví, hasák v ruce, jedna dětská kuše. Morgeniu je připravený čelit světu, čověče. Když dispenser, tak něco dispenzni. No! Naval! Ježiš, doufám, že to bude se mnou, ne proti mě. Hej! Zdravíčko, ty bedno, ty plechovko. Víš co, jsi plechovka, ale tak tě mám rád. To je můj syn. Tak ne, že se na něj někdo bude něco dovolovat. Synu můj, pojď! Pojď! Jdeme! Jdeme najít toho doktora Calvina, nebo jak se jmenuje. Synu! Tak počkej, jak já ti zkusím otevřít. Ale jako jsi můj vlastní syn, jo, ale pokud budeš dělat manýry, tak já ti klidně nechám tady. Pozadu. Můžeme, my jsme tudy přišli, že jo, těma dveřma. Víceméně. No jo. Jenže já tak trošku nemám glukanon, víte? Ne, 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 my jsme přišli tou druhou stranou, pravda. My jsme přišli tou ventilačkou, si začínám... Vy jsi nějaký astronaut, vidíte to? Tady má nohy, jedna noha, druhá noha a tady má takový jetpack. Mimochodem, já koukám, že nahoře je nějaký recyklátor. Já jsem to chtěl právě nechat. A tam je neuromod. Protože tady je ten plamen a já jaksi nemám glu do glukanonu. Myslíte, že bychom to dokázali nějak projít bez toho? Ježiši, ok, odpověď je ne. Ale ten neuromod konkrétně jako docela zaujal moji pozornost, jako ne, že ne, jo? Aha, ono, proč to komplikovat, jo, když to jde udělat jednoduše? Umři, umři. Chcípni. Říkám chcípni. Ty máš chcípnout, ne já. Synu, kde seš? To je hrozný. Tohle se nemůžu spolehnout ani na vlastní rodinu. Tak jo. Jaký dobroty, prosím. Nějaký sliz. Nějaký léčidla. Naváděčka, OK. Tajfunová naváděčka. I vyjadřuje nějaký psycholuminescentní signály, který zaujmou nějaký tajfun, což nevím, co je. Prostě bude to... bude to naváděč šmejdy. OK? OK? Mě je docela překvapuje, no skvělý. Mě je docela překvapuje, kolik typů granátů a těch vržných zbraní tady je. A hlavně, že ani jedna z nich zatím nebyl normální granát, že to zatím byly takový jako speciální spíš, taky takový užitkový věci, jako jsou právě ty recyklátory, EMP, nálož. Jsem čekal, že první granátová věc, co najdeme, bude nějaký klasický prostě výbušný granát, a ne takovýhle exotický věcičky. Ale kde byl ten neuromod? Já vím, že tady někde byl. Ten jsem sebral, že jo, ten byl někde tady. Jo, ten byl na tom stolku, dobře, já mám paměť zlatý rybky, víte? To já se nepamatuju, takhle události, co se staly před takhle dlouhou dobou. Děkuju, mimochodem, úmyslně zatím do ničeho neinvestuju ty upgradey, protože se nejsem jistý, jestli je chci investovat do něčeho zatím. To je tohle sto. Nepřítel mýho nepřítele je můj nepřítel. Aha. Nepřítel mýho nepřítele mýho nepřítele. Víte co? Filozofie je to poslední, na co mám tady teďka náladu. Já bych se rád dostal nahoru k tomu recyklátoru. Půjde to, aniž bych utratil tady 20 milionů součástek za opravu téhle mašinérie. Mimochodem, nemuselo by se mě toto i sesypat na hlavu. Jo, a co je tohle? To je hvězdná brána, člověče! Tím procházel ten Jack O'Neill do jiných dimenzí. While engineered as a safety measure, it's irrelevant when the enemy is already inside the station. If you do go out there, I wouldn't stray far. The typhoon may have spread to the exterior. No jo, ale jak to odemknu? Other airlocks you find will have to be opened from the inside first. Aha. Last thing, you don't have a propulsion system for your suit yet. You'll need one to maneuver. No to mě neříkejte, že můžu cestovat někam do vesmíru.
No tak jo. Tahle videohra nepřestane udivovat, člověče. No no no, to je ono. Hele, Morgane, mám pocit, že jsme na něco právě přišli. Počkej. No to je ono, jsem chtěl. To je ono, chlape, vidíš. Troška šikovnosti a troška zlatých českých Tomíkových ručiček. A dokážeme spolu cokoliv. Dva e-maily. Efektivnost šípů. Hele, Clive, sorry za všechny ty šípy a šipky, co jsou všude, potom po strojovně. Je to jediné místo, kde si můžu zkoušet tu novou pouchačku. Myslím, že začíná fungovat docela dobře. Chceš mě s ní pořád pomoct? Už jsem totiž narekrutoval Mary. Mimochodem, kdo tady zase dělá nějaký Prygl? Protože jenom chci, aby věděl, že pro ně mám připravený hasák. A potom, hele, nehroď to, když jsou kočky pryč, tak myši mají pré, znáš to. Myslím, že budu mít pár nápadů, něco ti nakreslím a pak ti to pošlu. A pošlu to i Mary. Franklin, satelit, aktuálně, opravně, mašinérie je nastavený nebo je připravený k dekomisi, nebo k tomu, aby ho prostě vyřadili z provozu. Ale doktor Kelstrup, to je taky jméno, člověče, požádal, aby jsme odstranili psychotronický tranzistor a jeho elementy a nainstalovali je do toho nového satelitu, co jsem přidal. Nevím přesně, co dělají, ale ani se neobtěžuji s ptaním se. Prostě se na to vrhnu co nejdřív. Psychotronické elementy. A pak se divíme, že tady všichni mají rakovinu na tom pracovišti. Tak jo. No to je tahle sranda, no. To je tahle srandíčka, co mám teďka v ruce. Já nemůžu věřit, že to byl opravdu vědecký projekt, co tady probíhal na tomhle pracovišti. Vyzkoumání dětské hračky. To je úžasný. Vidíte, to akorát ukazuje, že i vědci jsou prostě malí děti, nebo že jednou byli malí děti. Můžu něco vyfabrikovat? No, to se podívejme. Munice, co potřebuju? Ježiš, tu hrou Minecraft. Jo, takhle, ono to ukazuje, co mám. No, heleme se. No, hele, co kdybychom udělali? Mimochodem. To můžu dělat hasáky, jo? Můžu je nějak házet, nebo tak něco? Nemůžu teda používat dva, co? Pochybuju. Ale bylo by to pěkný, no. Ale asi by to bylo tak trošku mimo charakter, okej. Okay. Hele, pojďme udělat munici. No, to je ono. Pojďme udělat munici. Wow. Člověče, já miluju budoucnost. No a pojďme něco recyklovat. Jak to funguje tenhle nesmysl? Co když prostě recyklujeme všechno? Cený zbordel, ano, udělejte to za mě. Oh, hezký místečko se nám udělá. Recyklujeme ty neuromoudy, aby na mě všichni v komentářích mohli křičet, jaký jsem pitomec. Hele, ta druhá bouchačka, můžu ji tam dát? Jop, druhý hasák. A to asi stačí, že jo? Hodit tam glukanon a naštvu úplně všechny na YouTube. Podívejte. A teďka co s tím? Teďka jako zmáčknu tohle, jo? No člověče, kdyby to bylo takhle lehký v reálu, tak hádám, že mnohem víc lidí by recyklovalo. Děkuju. Podívejte, abych si s dovolením udělal jeden ten upgradeovací kit, teda. Když už jsme jako tady. Já nemůžu uvěřit, že tady to je věc, co v té hře existuje. To je úžasný. Mimochodem dostanu svůj upgradeovací kit, vy spratci. Kde je moje upgradeovací sada? No, ono mě to ošidilo. Ono mě to normálně ukradlo. Vy šarlatáni. To je naposledy, co jsem tuhle zrůdnost použil. Ježíši, fakticky člověka se snaží oškubat na každém kroku. Já nevím, jestli mám teda v inventáři automaticky. Kde jsou ty sady? 4, já nevím, kolik jsem jich měl teda popravdě. Ale rozhodně si připadám ošizen. Aha, já jsem jí totiž, dobrý, já se omlouvám, já jsem jí totiž ještě nedal vyrábět. Jo, to mnohý vysvětluje. Máš jediný štěstí, ty, plechovko. Děkuju. Bohem. Nečekej pozitivní hodnocení, jo, na Yelpu. No tak jo. Odvádíš dobrou práci. Nenech se rušit. Možná jsme mohli udělat ještě nějaký sliz do sliz kanonu, co? Jak tak koukám, tak ho nemáme moc. Jo.
Chceme najít doktora Calvina, no jo, jenže... To je takový to jako najdi, kde je Waldo, takový ten chlapík v těch, takový ten týpek v těch červených a bílejch pruzích. To je jako doktor Calvin se někde pěkně zašil, nebo Calvino, nebo jak on se vůbec jmenuje. Calvino, to zní jako nějaký typ dýňovýho kapučína, co objednávají studentky uměleckých škol ve Starbucks. Calvino, já tomu dám ještě jednu šanci, jo. Tady je! Já jsem tě viděl, ty zmetku! No, že ses mě ale teda pěkně schoval, já jsem totiž čekal, že Calvino je tvoje příjmení, víš? Tak kde pak seš? Nahoře někde. Hele, já slyším, jak tady něco pochoduje a začínám to mít plný zuby, protože mě to pěkně znepokojuje. To je moje mimochodem, děkuji za neuromod. Kde seš? Seriózně, to je jenom v té jedné lokaci, jenom prostě tam u té sekuritní stanice. Co si pochoduje? Co si tam mumla? Co si tam brumla? A nedaří se mě přijít na to, co to je. A je to někde tady. Hej! Tohle byl ten locker, jasně. Dává smysl, okej. Okay. Děkuju. Děkuju. To bylo jako všechno, jo. Tak jako... Tady, já si vezmu tohle bratra, toho našeho kolegy Montague, jo, ale... Ne, že by to byla žádná sláva. Ale asi dává to smysl, že jo. Víš, veškerý zbraně byly přímo v té... té kabince. Ale, ono to možná nebude tak úplně na škodu, čeče. Tak kdybychom udělali... Neotevíříme ty dveře, protože nechci vědět, co je za nima. Ale co kdybychom to dali někam, kde to bude mít výhled na většinu týhle... prostorné místnosti. No, podívejte se, jen si pro mě pojďte, emzáci, já vám nadělám takovou paseku ve vašich životech. No to je poslední boss z legendy Grimrocku, tohle z toho člověče. Poslední hranice je lidská mysl a my jsme její pionýři. Jako já dokážu ocenit dobrou filozofii, jo, ale ne teďka, když teď bojuju s hasákem v ruce o svůj holý život. Calvino, jste tady? Nejste, ale tak aspoň můžeme okrást tady tu ozdravovnu, že jo. Hm? Je to potvrzený, no? Pan Morgan Yu je upír. Hej, hej, hej! Dobré, víte. Já jsem věděl, že ta věžka se bude hodit. Ty jsi myslel, že zaskočí starýho Tomíka, viď? No, dejte mi operátora, no. Ať mě vylečí. Doufám, že teda, když je ten operátor, tak na mě nebude operovat. Jsem. Pojď sem ty zpratku. Pojď sem ty holomku. Kde seš? Protože jestli si myslíš, že tě nerecykluju, tak to seš teda na šerným omylu. To seš na šerným omylu. Jak se ti to líbí? Ty myslíš, že s tebou nepovedu krátký proces? Tohle nás ale taky hodí do těch dílen, že jo? Nepletuli se. Díky. Díky, díky. Zdálo se mi to, nebo tady někde další mimika? Jo. No, hele. Jak říkám, hezký zimní den a zaší se na tyhle trubky, na tyhle potrubí, na tyhle inzulovaný parovody a bylo by to. Kolik by se měl fajn? Hm, ale to mě nedovede nikam, kde jsme nebyli. No, nevadí, ale je to hezký, no, že tady je spousta cest do těch lokací. Tak jo, Morgane, podívej. Pojďme se mrknout. Jestli nás ten operátor teda může nějak vyléčit, jo. Nevypadá to na žádný dobroty. Hello, nice to see you. Můžu tě tam zavřít? Protože bych tě tam klidně zavřel, ty zmetku. Ale můžu dostat tady léčebný proces. Děkuju, diagnozuj mě. Hej, děkuju! No kamaráde, já nevím, jak ti poděkovat. Jsi byl mnohem užitečnější, než jsem kdy čekal. Počkej, já ti něco dám. Tady, na oplátku máš tajfunový orgány. Já z toho dokážeš udělat nějaký vakcíny. Děkuju. Já osobně na vakcíny totiž nevěřím, protože mi bylo řečený na Facebooku, že způsobují autismus a samozřejmě na Facebooku by nikdo nelhal, že jo? To je jedno, že máme za sebou stovky let vědeckých výzkumů, který
který dosvědčují, že nic takového nezpůsobují. Mě to řekla nějaká paní na Facebooku, víte? Aha! Zdravíčko, pane Calvino! Jasně, a nech mě hádat, proto půjdeme tím airlockem, co je v té dílně, už to chápu. No jo, jenže January, kde takový propulzní systém, takový propulzní upgrade najdou na tomhle zpropadeným pekelným světě. No, ale aspoň jsme už obešli velkou část těch lokací. Aspoň konečně tady eliminujeme pomalu cesty, kam můžeme jít. Úhoři. Úhoři v želeje. V želeje. Radši bych teda olíznul záchodový prkínko, no ale dejme tomu. To je jako, já chápu 100 lidí 100 chutí, že jo, proti kuláši žádnej disputát. Kolik na opravu? Aha, nedostatečný skill, dobře. Chápu, nemůžu mít v životě všechno. Chci hacknout? Je, hackovací minihry. Jasně, hackovací minihry nám teda umožňují obejít bezpečnostní systémy, které jsou, nebo takhle, který chrání teda nějaký klávesnice, pracovní stanice a bezpečnostní stanice. Hackování proběhne tak, že použiju VSDA k tomu, abych rychle navigoval nějaký proud, aby dosáhnul svého cíle. Hádám, že tohle bude nějaký ten proud, že jo? Až budeme uvnitř cíle, stiskni tlačítko, aby si způsobil nebo provedl hackování. Takhle taky vznikají děti. OK. To je roztomilý. No tak! Ctrl! Hele, to je pěkný. To se mně líbí, takovýhle ty minihry, no. To je strašně roztomilý. E-maily. Nic zajímavého. Hej, 8664. To je kód k tomu zámku v té mašinérii, dobře, skvělý. 8664, to je skoro jako 2886, člověče. Jo, a to je něco ohledně toho slizu, ohledně toho glu. Dobře. Jsme se něco i dozvěděli tentokrát. Když už jsme u slizu. Tak pojď ty slizky, prejvíte. Tě oslizuju tak, že ještě nikdo neoslizoval. Kody? A? Nový kody, děkuju. Lidi, přestaňte instalovat ty grafické karty, když to neumíte. Zavolejte si na to nějakého IT technika. Hele. No, to je ono, to jsem chtěl vidět. 0313. To je paráda, že člověk to tam nemusí naklikávat, ale že to může napsat na klávesnici. Protože pak si připadám, jako když to tam fakticky naťukával. Hezký pokus! Ale to o sobě nesmíš dát vědět předem, víš ty holomku. Nějaký pan Jorgen. Pane Jorgen! Byl jste osmahnut. Byl jste oficiálně osmahnut. Jorgen a Morgan, to se rýmuje. Jeho problém. Hele, pokud chce jeho život trávit tím, že bude nenávidět ostatní lidi, tak to je jeho volba. Tak pane ředitel, kde pak máte váš kód? Kde pak máte váš kód, protože všichni na téhle stanici jsou pitomci a nenaučili se, že kódy se nemají nikam psát, pokud se nepíšete jako to mít pod klávesnici. OK, doktor Bean. Co jsou nějaký rozpisy? Mě nezajímají rozpisy, mě zajímají kódy. O, to je roztomilý. Mě zajímají kódy tady ke klíčovým zámkům, ke kódovým zámkům. Objevili nějaký nový prvky? Když já nevím, já jsem tady tu tabulku neviděl už tak strašně dlouho, že si nepamatuju, jak vypadá. Kde seš, Mimiko? Kde seš? Já vím, že tady někde seš. Díky. Tady je takových různých zákoutí. Já už jsem jich musel za to hraní minout tolik, protože fakt neuvěřitelný množství. To miluju prostě. Jo, to jsme zase tady. No, ono se to hezky takhle točí do kolečka dokola. To prostě miluju, no, když ve hře je víc cest než jenom ta jedna hlavní. A v těch skrytých cestách jsou právě dobroty pro zvědaví lidi. Pro zvědaví Tomíky. Zvědaví Tomáš. Protože chápete, moje jméno je Tomáš, víte co?
To je takový to, jak se říká, jsi zvědavý Tomáš. A vy chápete, že jo? Já doufám, že jo. Ale ten kód, člověče. Já bych se totiž tady panu řediteli strašně rád loupal do jeho kanclu. Na druhé straně je teda ještě nějaký posazeníčko, dobře. Kdybych byl kód, kam bych se napsal? Hej! Já jsem věděl, že tady seš! Pojď sem! Aha, ty jsi mrtvý, já jsem myslel, že se zakamufloval za tu stoličku, já se omlouvám. Oh. Tak jo, tak puclík, jo. S a nějaký Xenium, dobře. Dobře, pojďme řešit puclík. Kde je S? To bude nějaký Esperanto. SSS. A Xe, že jo, takže něco 54. SSS. Español, meno habla español. Donde está la biblioteca? SSS. 99. 54. 99, 54. 99, 54. Skvělý, trhni si řídio. Já si připadám tak strašně chytrej. Tohle si myslím o tvým blbým kódu, ty zmetku. Kráčím si ho s lupem, s tvým pokladem. To se mi líbilo, to byl chytrý pucel. Nebojíte co, to je blbý pucel pro blbý lidi, co si rádi připadají chytrý, takže něco přesně pro mě. Díky, Titusy. Mimochodem, když se jmenuješ Titus, tak upřímně si zasloužíš osud smrti, jo, takže... Dobře ti tak. Díky. Nikki, to už je normálnější jméno, no, tam už ta smrt není tak úplně na místě. To je vůbec zač. Studená hora, zelený čaj. To si nemohli vymyslet horší jméno pro vaši čajovou firmu. Studená hora. Většina hor bývá studených, čověče. Ukradneme tady lidem jejich svačiny, ale já myslím, že oni už to postrádat nebudou, co? Tak, a trošičku osvěžení. No tak jo, bando. Tahle hra se začíná hezky rozvíjet, co? Já doufám, že se u ní bavíte, těch 6 lidí, co teda potom jim úvodním vtipu v první epizodě tady zůstali. Ale já doufám, že moje jméno je Gluey McGlueface. Skvělý. Takhle to taky vypadá, no, když mám doma vášnivý večer. Ale já doufám, že jste se bavili, těch 6 lidí, co tady zůstalo potom jim úvodním vtipu v první epizodě. No a budeme pokračovat zase příště. Do té doby se ale mějte naprosto krásně. Líp než tady pan Morgan, co tady prožívá noční peklo. Peklo na zemi. Čau, čau. Noční peklo.